Tak já bych začal první otázkou a to je, jak se ty trénuje s týmem. Tak jako určitě dobře, je to sice takové vyšší tempo určitě než jako v dorostu nebo takhle, ale já si to jako fakt to hodně užívám a všechno sbírám nové zkušenosti, takže jsem jen rád za to. A je tam rozdíl v tom zatížení těch tréninků, že to je víc náročnější než v tom dorostu? Je to určitě náročnější, je to ve vyšším tempu a prostě je to takhle celkově náročné prostě. Ty tréninky jako i silově prostě je to takové náročnější, je to prostě celkově. A ty jsi začínal v Lučině, pak jsi šel do Vítkovic. Přesně. Tam jsi byl jak dlouho? Jo, v Vítkovicích jsem byl 5 roků asi, 6 roků zhruba, myslím, nějak tak, no určitě. Tam jste vyhlídli z Baníku a pak si šel. Ano, přesně tak. A ty změny, rozdíly mezi Hlučinem, Vítkovicemi a Baníkem jsou velké v těch tréninzích? Tak jako určitě jako to zázemí a všechno, že jo, takové prostě, tak to je určitě jasné, že třeba Hlučín není na tom úplně tak jako Baník, prostě nemáme tolik hřiště nebo takhle, ale taky se tam hodně, jak já jsem vlastně odcházel, tak jako by bylo hlavně důvody z toho, že plno hráčů odešlo třeba do toho Baníku zrovna nebo do Vítkovic a takhle. A to samé potom vlastně v Vítkovicích, jo. Už vlastně si pod kozlem jakoby a jak ho, je to pedant, že chce po vás nějaké ty výsledky, když teď přes svátky jste natrénovali? Prosím ještě jednou. Že chce nějakou od vás odezvu, jak trénujete přes ty svátky? Jako teď přes svatky jste netrénovali, ne? Jako myslíš trenéři? Jo, jo. No tak vlastně dostali jsme kondiční plán, který teď jako vyplníme, no, od 29. A jakoby máme prostě kondiční plán, no, běhy, sílu a podobně. Do toho vlastně 2. a 3. jdeme na ty testy. Tvé typické vlastnosti jsou, že jsi silný ve vzdušné hře, jsi tvrdý a máš velmi dobrou techniku. A teď si spekuluje, že v zimě a nebo nejpozději v létě by měl odejít z Tronaty. A určitě by ho asi nahradil v základu Jaroslav Schozil. Myslíš, že by si na lavičce mohl sedět v 16 letech ty? Tak. A čekat na příležitost? Těžko říct, že jo, ještě sbírám stále prostě plno zkušeností a všechno, ale samozřejmě byl bych rád, jako kdybych dostal prostě nějakou takovou šanci a byl bych vděčný, ale vše ukáže čas, jak na tom budu a podobně. Jaký je tvůj fotbalový vzor? Tak je to určitě Virgil van Dijk, jelikož je to jako skvělá osobnost prostě v tom Liverpoolu a všechno. Hraje tam celkem důležitou roli, si myslím. A takhle, jak se prezentuje na tom hřišti, prostě přijde mi, že je takový prostě lídr a podobně a mám ho, prostě ho obdivuju. No. A vysněný tým máš jaký? To je taky Liverpool právě, no, v Premier League. A kde bych se viděl tak za 2 až 3 roky? Jaké máš cíle do budoucna? Tak teď můj nejbližší cíl je určitě se dostat, prostě udržet se vlastně v tom A týmu a podobně a dostat se do základní sestavy tím, že prostě budu dále trénovat a všechno. Ale vše uvidí čas, no. Nedokážu úplně nějak prostě říct, kde budu třeba za 2, 3, 4 roky. Je to těžký, ale uvidíme. Teď vlastně já jsem si to napsal, že 4. ledna, ne 6. ledna, jako 4. ledna vám začíná domácí příprava. Mm-hmm. 6. hrajete v Prostějově. Pokud teda vyjdou ty testy, že budeš negativní, myslíš, že dostaneš šanci základní sestavy? Tak znovu, no, jako těžko říct si prostě, jako pořád tam jsou 4 stopeři a všechno a já bych byl fakt jako rád za to, ale jak říkám, no, uvidíme prostě. Těžko říct. Kdyby si měl složit sestavu z jednoho brankáře, obránce, záložníka a útočníka za rok 2020, kteří se ti nejvíce líbili, kdo by to byl? Jako z České ligy nebo celosvětově? Jako? Celosvětově. Celosvětově. Tak já bych dal do branky asi, co by tam byl Noé. A to bych tam teda nechal jako předvedl podle mě slušné výkony a všechno a
takhle jako celkově prostě chytá dobře, umí nohama, rukama, všechno má skvělé reflexy. Na pravého beka tam bych dal asi Arnolda Trenta z Liverpoolu, jelikož taky má prostě mnoho asistencí a všechno podporuje ten útok a podobně a jí do obrany. A potom stoperská dvojice by to tvořila asi Sergio Ramos právě s Virgilem van Dijkem. A protože oba dva, hlavně Sergio je zkušený stoper už a všechno. A myslím, že by se oba dva celkem slušně jako doplňovali nebo takhle. A na levého beka bych dal znovu Robertsona z Liverpoolu právě, protože když se to tak veme, tak já mám vlastně to Robertsona a Arnolda jako dva prostě backy, kteří hodně podporují ten útok a podobně, mají hodně asistencí spolu dohromady a takhle. No potom na pravé křídlo, tam, tyjo. Takže se stalo 4-3-3, jo? 4-3-3 určitě. A na pravou zálohu, nebo jako střed zálohy, tyjo. Ano, to je trošku těžší, no, ale koho bych tam musel brát? Víc možná? Prosím? Z Bayernu. Z Bayernu? No, tam bych možná dal toho... Tyjo, já nevím, tyjo, to je také obtížné, no. Ale určitě doprostřed bych dal třeba Kanteho z Premier League, vlastně z Chelsea, který jako za mě je neskutečný, že jako ve všech prostorech prostě a všechno na to, jak je malý, tak je prostě v celku rychlý a má skvělý odhad a čtení prostoru. No a na ty další dva záložníky, tyjo. Tam bych dal asi bych tam možná dal i toho Havertze, který se mi celkem líbí, z Chelsea taky. A doprava, jo, nedokážu, tak bych asi hrál, nebo jako hrál, dal bych do té mojí jedenáctky Messiho, na pravou vlastně zálohu. A do útoku bych dal asi Cristiana Ronalda, který prostě proměňuje ty šance a všechno, je to prostě gólový hráč. No a doleva, tam zase taky nevím. Ne. Asi Neymara, tyjo, jako takhle, třeba jak hrál tady v té Barceloně ještě kdysi a všechno na té levé straně, tak byl fakt jako neskutečný a má prostě tu kvalitu na toto hrát. Takže určitě ten Neymar. No a do té zálohy ještě tak doplnit, tak třeba dal bych tam i možná Gorecku, který je celkem silový hráč a všechno a takhle jako umí vyčistit ty prostory a podobně. Vlastně za Bayern odehrál fakt jako hodně skvělých zápasů a podobně. No, já jsem viděl tu jeho fotku, jak on drží ten pohár Ligy mistrů, tak se mi zdal, že oni času stráví v posilovně než na hřišti. Jo, jako je fakt namakaný, no, jak jsem se taky díval na to. A celkem mě zarazilo, že ten Slick, ten jejich trenér, oni vyhráli všechno, ten Dortmund, ale ocenění trenéra získal Klopp. To mě taky celkem překvapilo, no, že právě ten Flick toho vyhrál hodně a jako předvedl prostě, že s tím týmem jako uměl pracovat fakt dobře. Ale nevím, no, jako Jürgen je Jürgen, no. Jürgen byl taky jako úspěchy a všechno, ale taky jsem spíše čekal u toho Flicka právě, že dostane to ocenění, no. Tak, to je poslední otázka. Já tě nechci moc zdržovat, Silvestr, tak asi máš ještě něco. Jaký máš názor na to, že v posledních letech se zvedá akademie a mládež celkově? Jestli myslíš, že brzy bude akademie Baníku špička v České republice? Tak určitě už teď patří prostě mezi top 3 kluby, prostě, že jako to zázemí, prostě, co pan Brabec jako vybudoval a podobně, tak je to fakt jako skvělý, že tady máme prostě už plno hřišť a takhle celkově se ta akademie jako určitě prostě zvedla celkově úplně, že každý prostě v té akademii dobře pracuje a podobně. Máme prostě posilovnu, kde jsou stroje Kaizry, které jako jsou určitě špičkové prostě ve světě. A myslím si, že za to bychom měli poděkovat panu Brabcovi a určitě celé realizační týmy v té akademii pracují dobře a snaží se jako
těm hráčům co nejvíce vlastně usnadnit ten proces a všechno a takhle. No. A jaké to je, když tě trénuje někdo, kdo vyhrál titul? Myslím pana Slončíka, jaké to je podsta? Jo, tak je to určitě jako velká podsta byla a všechno. A pan trenér Slončík byl hlavně i skvělý jako v tom, že jako byl skvělý na hřišti jako trenér prostě a podobně, ale i jako v osobním životě prostě, že takhle jako jsme se mohli s ním povádět vlastně o čemkoliv a všechno. A jde jako vidět, že fakt tím fotbalem žil a i teď prostě žije. A je to takový vtip, ale protože já jsem, jako já se ptám, protože já jsem párkrát byl na těch vašich zápasech, slyšel jsem občas takové hlášky, že někdo to špatně kopnul a on ho třeba přihodnul někomu za jeho doby, že je tak, že to špatně kopnul, chápeš? Mm-hmm. Jo, je to jako určitě v nějaké míře prostě jako vtipkuje vždycky, když se to hodí a všechno a je to prostě fakt s ním sranda a podobně. Bylo to fakt skvělý trenér. A poslední otázka, jestli sleduješ ještě nějaký sport, kromě fotbalu? No, sledoval jsem hodně basket, ale teď už ho moc jako nesleduju. A teď jako úplně nic extra nesleduju, kromě toho fotbalu právě. No. Ale jsem fan basketu celkem, no. A v basketu NBA asi počítám? Mm-hmm. A oblíbený tým? Tam asi bych vybral Miami, no. Miami Heat? Mm-hmm. Heat, jo. Dobře, tak jsme 10 otázek zvládli. Já ti děkuji, že jsi udělal čas. Pojde. A přeju ti nejlepší do nového roku. Dobře, tak se ti podaří všechno. Co budeš chtít. A hlavně doufám, že dostaneš šanci v té přípravě.